Hezký den, tady Libor Balák a já se podívám, jestli natáčíme a povídáme si dneska o planetě opic. Minule jsme si povídali o zrcadlových neuronech, které mají různou měrou a různě fungující, hlavně takzvaní sociální tvorové. To jsou ti tvorové, ty bytosti, ty organismy, které žijí pohromadě, mají všechny ty spousty těch receptorů a proto v rámci fungování jsou schopny jedna zjišťovat, co se děje asi té druhé. Takže to soucítění běží právě na základě toho, že tyhle věci fungují dobře u ryb, protože tam to prožití, to, co dělá ta druhá ryba, je prostě úplně... Ju to celou prostupuje, když jedna v tom hejnu chroupá kořist, tak vedení těch zvuků běží tou vodou dokonalým způsobem, takže ten prožitek je obrovský a ty vodní oboživelníci, kteří jako mláďata nebo dospělci žili ve vodě, nebo ryby, které jsou v tom hejnu, tak prostě to je jakoby celý jeden dobře prokomunikovaný organismus. A na tom vzduchu je to hold jinačí. Když tady sedí teďka Agamky na tom oknu, tak já vlastně vysílám zvuky, které těžko už slyší, ale dobře vidí spoustu optických signálů. Takže tohle je jeden z optických signálů, který říká, jako neubližuje, já ti nechci ublížit, nejsem pro tebe žádná hrozba, takže to patří do toho uklidnění. Ale oni mě znají, takže když to dělat ani nebudu, tak je to v pohodě. Ale když třeba někde s nima budu třeba u doktora, tak je tam můžu uklidnit, aby paní doktorka poslouchá, má stetoskop na uších, na hrudníku, na slouchátko a zvířátko se poleká, nechce, neví, co to je, tak je potřeba je uklidnit, tak hned se dá prostě tou rukou a už se komunikuje. Takže to je jenom tak, jako, že to k té psychologii něco málo tady okamžitě nám může vlastně běžet a jde to o tom, že vzniká mezi tím chovatelem a chovancem přímá sociální vazba a potom v rámci té interakce, toho propojení, jeden reaguje na druhého, chce mu nějakým způsobem vyhovět, ukázat, že pro něho není nebezpečí, tak v rámci toho prokomunikování vlastně dochází k těm vzájemným sympatiím a jakémusi přátelství. Takže na druhé straně tady jsme registrovali vlastně tu možnost té psychologie. Tam se mě docela zase líbilo to chování těch tmavých lidoopů, kteří tam byli toho nižšího postavení, jak v podstatě jenom poslouchají, že tam je podobně jako u mraveniště, že jakoby u mraveniště je tam vidět fungující superorganismus docela dobře, kde mají různí lidoopy různé role a tady v tom filmu jsou docela přehledně od sebe barevně rozlišení. Nejsvětlejší jsou ty nejvyšší elity a nejtmavší jsou v podstatě jenom ty vykonavatelé té vůle těch ostatních, čili ekvivalenty těch dělníků a mravenců v tom mraveništi. Takže není to špatný právě i pro to samotný téma toho superorganismu, kterému si biologové, nevím proč, když se to načalo docela dobře za Wilsona, za Lorence, proč se tomu tak brání, ono to může vyděsit, že ten člověk je takový mravenec a že má své mraveniště a že se toho někdy bojíme, ale ono tam je spousta jako pozitiv v tom systému toho superorganismu, což jsem vlastně zjistil při tom chovu ve velkém těch mláďat agamek, těch skutečně malinkatých agameček,
jak se navzájem, podporují, jak navzájem prostě, tam je spousta velmi pozitivních věcí a otevřou nám právě takovou možnost začít studovat to chování toho superorganismu, jak v rámci té evoluce, tak v rámci vlastně té srovnávací psychologie. Takže to, že tady je tam taková jakási sorta těch velmi poslušných, kteří jenom poslouchají, nevytváří si ten názor, tak hledání potom do budoucna těch příčin, proč to tak je, co se tam děje, tak je důležité. Tak jak v podstatě sledování té zaujatosti tady té paní vědkyně je docela dobré, docela zajímavé k tomu soudnímu dvoru, tak vlastně tenhle příběh běží o tom, že se dozvíme, kde ten hlavní orangután, že ví o těch lidech, o té minulosti a tak dále, že to je takové budování těch konspiračních teorií, kdy vede v elitě někdo něco jakoby inteligentní, který zná ten důvod. To je jedna té verze, ale my nevíme, co ti ostatní. Jestli ten příběh znají, anebo jestli prostě jenom se drží slepě té kultury, aniž by věděli, proč vlastně. To je tenhle, který zná ten smysl. Kdyby umřel, zmizel, neměl nástupce, tak tady vidíme totéž, jenom bez toho, kdo zná ten smysl. A to je právě ten rozdíl, ta konspirace, konspirační teorie, věří víceméně, že je tam někdo chytrý, kdo to dělá schválně, jako tahle opička, ale ono v tom systému těch superorganismů není vlastně potřeba, aby znali ti dotyční elitářští nebo elitní politici skutečně pravý stav věci. Oni tím, že jsou v té elitě, tak mají tu moc, kterou prosazují a prosazují do té míry, jak jim to povoluje ta interakce s tím superorganismem. Čili oni něco zkouší, co jde, tak tam prosazují svou vůli, kde to jde stuha, tak buď prolamují tu vůli, nebo ji obcházejí, anebo raději do toho nešťourají. To bych tam trošku připomněl spisovatele Exuperyho, který popisuje v tom Malém princi, to je taky velmi ukázková práce toho vstupu do kulturní psychologie nebo do srovnávací psychologie, tak určitě si vybavíte ten okamžíček, je to po Bibli nejčtenější kniha, tak je tam takový dobrý okamžíček, kdy ten král říká, že v podstatě vydává jen takové rozkazy, který stejnak to dění toho světa by i bez udělení jejich rozkazu se tak dálo. Tak aby nestratil tu autoritu, tak prostě je to něco na způsob sluníčko ráno, stávej, je tvůj čas a večer sluníčko zapadej, je tvůj čas. Tak to jsme se podívali na takový ten základní vstup do docela drastického příběhu, který nám může ukázat hezké a zajímavé to, že ten člověk, když myslí, má své vědomí a chce říct tady jsem, nebo jakákoliv bytost, tak docela to má těžké, že ho může někdo vnímat, ale v rámci té společnosti, která takto vidět nechce, tak je veliký problém a vzniká veliká vlastně kulturní slepota. My tomu říkáme odborně, že tam je kulturní zastínění. Což potom třeba při vlastně srovnávací psychologii zjistíme, že je s tím dost značný problém. Jo, tak zatím zdravím, mějte se krásně a mrkneme se na to ještě dál, protože tohle je dost dobrý, pořád dost dobrý film a není sám úplně, ano? Takže se zatím mějte krásně a hezký den. Tady byl Libor Bálek.